co tomu říká vaše paní, když takhle jako jste dlouhodobě třeba v rámci sportu, to je hrozná doba, že jo? To je 14 dní nebo kolik. No, ale já tak tady byla výhoda, že jsem při tom mistrovství v hokeji jsem byl doma, ale tak ten basketbal to bylo, já jsem jako jí to dávkoval postupně. Jako oznamoval? Že možná tady je ta varianta, že bych někam odletěl. A jak dlouho jste byl pryč na tom basketbalu? 3 neděle. To je 3 neděle, jo. No, a to jsem ještě odjel dřív vlastně, jsem nebyl na tu finálovou část. Takže 3 neděle. No, ale ona to tak, jako zatím se zdá, že to toleruje, no. Nebo toleruje, tak je ráda, že mě baví, mě baví práce, totiž. No, tak to je ta životní výhra, tak musí jít ráda, že jste spokojený, šťastný, ona taky, ne? No, takže jsme takhle spokojený. Tak ona je ta třetí žena, ne? Jo. No, tak dobrý. To by bylo, aby to nevyšlo, no. Ale to tak je, no, kdo hledá, najde, no. Jasně. Hlavně, když najde. Jo. No a vy jste její první nebo druhý? První. První.